Hugo, ty obludo, však mi nechaj. Šičul toto? Náš gazda Maťo ide do útulku. Si príde fraj rečka, ty še tu s račkami bavčaš. O, pampi, pravdu máš. Radšej ujdem skrýt do garážu. Žaneta tu buzeliam do najbližšieho víkendu. Sebe ju adoptuje rodzina z Čechoch. Takže ju treba ku socializovať. Bo ešte nebola nikda v kýži. Bo ide do bytu bývať. Maťu, pozdrav všetké pšiky v útulku. Od Pampiny Turbíny. I od Huga. Pampi, nebuď cukromnička. Já už je tady, podívejte, smečko. Já se z toho snad zblázním. Matěji, pejskové, všichni ke mně. Podívejte na toho krásného kluka. Čau, Maťu. Ahoj. Serus, Žanetko, ty zavidím. Čítaj to, že je sumný. Mně nezobere domů. Fešák. Matěji, vždyť pojď k nám. Jo, takhle to mám nejraději. Jo, hladkej mě teraz, ona jde z tebou domů, tak co? No ale kus spravodlivosti, nejše každému jde. Mně stačí jen tak jemně, bar si ještě neverím. Kto neverí, uverí, zhet. Jo, a to všichni najednou. Na mě ještě můžeš maximálně koukat. Bez dotyku nevzrušuj se. Jo, a taková kára vymakaná. A kolik to jede? Možná nějakou stovku z toho vymáčkneme. Hele, už jsme tady. Zdarec, Pampinko. Jak se ti tady vede? Seru, Žanetko. Ta ty po jakým utoríš? Já ti ledva rozumím. Pozdalej. Vždyť víš, Pampinko, jedu na Čechy. Tak jsem začala mluvit. Čau, Česíňo, já jsem Hugo, velký borec. Ta co, dáš oňuchat zadek, abo jsi pruderna? Jdi ode mě, uchyle. Matěj, já ti nevím. Skočeš se rovno na gauč. Nebudu z toho mít proleženiny.